Ahoj děti. Probíráme stranu dvě. Před prvním cvičením jsme si v předešlém videu představili násobení číslem dvě a nyní se do toho prvního cvičení pustíme. Tak pojďme na to, co děláme nejdříve. No samozřejmě čteme zadání cvičení. Pojďme na to společně. Podle zadání vybarvy kolečka. Příklady zapiš jako sčítání a násobení který zápis je pro tebe rychlejší a jednodušší? Zbývající příklady vyřeš do sešitu. Tak těch úkolů je tady hodně, tak podle zadání vybarvy kolečka, tak si nejdříve přečteme zadání té slovní úlohy. Zase všichni a celé, jo? Žáci vybarvovali kolečka. Iva vybarvila desetkrát dvě kolečka. Petr 9 krát 2 kolečka, Šárka 8 krát 2 kolečka, rýša 7 krát 2 kolečka, Sandra 6 krát 2 kolečka, Kamil 5 krát 2 kolečka, Mia 4 krát 2 kolečka, Jirka 3 krát 2 kolečka, Ája 2 krát 2 kolečka, Adam Jednou krát dvě, kolečka. Takže jsme přečetli celé zadání a měli bychom vybarvovat. No ale zadání tady. Nejdřív Iva. Iva vybarvila, takže Iva desetkrát dvě kolečka. Tak to už je vybarveno. Jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, pětkrát, čestkrát, šestkrát, sedmkrát, osmkrát, devětka, desetkrát dvě kolečka. Příklady zapiš jako sčítání a násobení. Takže nejdříve jako sčítání. Takže desetkrát přičtu dvojku. dvě plus dvě plus dvě plus 2, kolik 4krát, teď ještě po 5 plus 2, plus 2, to je po 6 plus 2, po 7 plus 2, po 8 plus 2, po 9 plus 2, po 10é. Uh, 10krát napsat plus 2. Hmm. Tohle vypadá jednoduší. Hm. 10 Krát jsem přičetl dvojku. No a kolik pak to je? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. No vy už jste to říkali napřed. Takže 10x2 rovná se 20. No a já si myslím, že už v tuto chvíli mohu odpovědět na otázku, který zápis je pro tebe rychlejší a jednodej, jednodušší pro mě teda to násobení. No ale chce to naučit se z paměti ty příklady. Dobře. Jedeme dál. Petr, devětkrát, dvě kolečka. Takže Petr, Petrův řádek je zde. Vybarvíme jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, pětkrát, šestkrát, sedmkrát, osmkrát, devětkrát. No a tohle už nechám na vás. Takže nejdříve příklad na sčítání, příklad na násobení a výsledek. No, ale mně se nezdá, že se tady vejde všechno. Potom je tady šárka, to bude tady osmkrát. Potom je tady rýša, jo, ten řádek má tady. Co je tady dál? Sandra, tak ta je tady. Hele, a potom už kamil. No a jo. A teďka tady od té slečny mý to asi budete muset udělat na papír nebo do sešitu. Tak já si myslím, že to zvládnete. Přerušte si video, možná, že to bude trvat trošku déle. No a nebojte, za chvíli si ukážeme to řešení. Výborně, děkuji. Slibované řešení. Tak já to ještě trošku roztáhnu, a to je lépe vidět. Tak první řádek, to jsme udělali společně, tu Ivu. Petr 9x2 rovná se 18. Šárka 8x2 kolečka 16. Rýša to bylo 7x2 kolečka 7x2 rovná se 14. Sandra 6x2 kolečka 12. A Kamil. 5x2 kolečka rovná se 10. Tak, a teďka, kolik koleček bylo u mý? 4x2 rovná se 8. U Jirky 3x2 kolečka. Ano, 6. Dělali jste to do toho sešitu, že ano? A já 2x2 2 rovná se 4. A ještě Adam 1x2 rovná se 2. Výborně. Tak tohle jsme si zkontrolovali, no a já si vás ještě trošku prověřím. Tak, příklad na sčítání. Spočítejte ty dvojky, kolikrát je tam a budu se ptát i na výsledek. Kolikrát dvě? Devětkrát dvě. Výsledek? Slyším 18. Jedeme dál. Kolikrát dvě? Pětkrát dvě. Kolik? Výsledek rovná se deset. No tak tohle je jednoduché. Výsledek jednou krát dvě rovná se dvě. Tohle je taky jednoduché. Uhum. Dva krát dvě rovná se čtyři. A tady nechám přepočítat dvojky. Kolik? Šest krát dvě rovná se 12. Tak já si myslím, že jste udělali dobrý první krok do zvládnutí násobení čísla 2.